Takže čau, já vás vítám u mého dalšího videa a je to, co jsem dostal jakože k Vánocům. A začneme tím úplně nejlepším, což je novej noťas. Nebo novej, já vlastně ještě snad nikdy žádný asi neměl, no, ale, nebo měli jsme s bráchou na půl takovej malej, teď je jeho jakože, a to, že prostě konečně mám svůj. Takže je to přesně, typ Asus X553M. V bílý barvě je. Takhle vypadá zezadu. Další dárek je úplně takový libový červený tričko. Jo, vám ho tady tak ukážu maličko jakože. Tak. Je to teda Adidas a je normálně takový, tady má tak Adidas, tady má velký znak Adidas a jdeme na další dárek. Tím dalším dárkem je tady takhle Skyrocket, je to takový to natahovací, všichni říkají, že to prej i lítá a píská, nebo lítá to určitě, ale tady, že do toho se prej nějak vítr a že to i píská, jo. Že je to jakoby takový stříbrno-modrý s černým tímhle, je s oranžovým tímhle a s oranžovou gumičkou. Dalším dárkem je taková knížka Mikulášovy průšvihy. Snad to je dost zaostřený, bude to ale zrcadlový. Myslím, že takovýho Mikuláše snad všichni dobře známe. Je to prostě o pár těch kluků, jak dělají kraviny, prostě taková legrační knížka. Dalším dárkem jsou tady ty sluchátka s mikrofonem a webkamery. Ty se mi jako docela hoděj na ty let's play třeba. Webkamera, tak. No a my půjdeme na další. A dalším dárkem jsou ty tepláky SAM 73, černý, akorát tady mají logo vyšitý modře a ty kaničky tady trošku. No na tohle z toho modrý sem, koukejte, to je moje prostěradlo. Dalším dárkem je tady ta mik. Je teda od Bomprixu, jak můžete vidět. A jsou na ní takový kosočtverce a tam nějaký mužíci, nebo co to je tady. Dalším dárkem a tím pádem i posledním je tohle mikina. Je to můj nejoblíbenější dárek z oblečení. A on má takhle tohle, takový to na ty palce a to se mi strašně líbí. Tohle bude všechno z mýho videa, děkuji vám moc za zhlédnutí, jestli vám video líbilo, zapomeňte tam fouknout like, jestli vám nelíbilo, tak tam dejte dislike a když tam dáváte dislike, tak mi řekněte, proč ho tam dáváte, co mám zlepšit prostě a strašně rád budu i za odběr, čau!